se ptásem, proč vlastně někdo bývá sol. To je náš hrdina, to je naše bálovka, to je náš poeta, to je naše nemeho. Každý má ve své rodině nějakou nálepku, přívlastek, pojmenování, označení. Takové role se mu dostane dle zásluh a už mu bude patřit tady starý. Někdy je to náročné, ale každý má nějakou taktiku, kterou ovšem občas praktikuje na nesprávné osobě.